Vernisáží dnes začala v botanické zahradě v Teplicích jarní výstava prací žáků základní umělecké školy Teplice. Dnes jsme měli první vernisáž prací žáků výtvarného oboru tady zde ve foaje botanické zahrady Teplice. Moc se nám ten prostor líbí a díky pozvání pana ředitele Šíly jsme se mohli tady zúčastnit na organizaci té vernisáže. Naši žáci vlastně vyzdobili tady stěny toho foaje a jsme moc rádi, protože ten prostor je krásný a naši žáci často malují právě motivy z přírody, což vám ještě okomentuje paní učitelka, a ty se sem náramně hodí. Ale nejenom to spojení toho výtvarna s tou botanickou zahradou nebo foaje, ale vynikající je zde i akustika, která nás velmi překvapila. Dneska vystoupilo naše smíčové trio pod vedením paní učitelky Ivy Jungové, Diop Trio, a velmi nás překvapilo, jak krásně ty smyčcové nástroje tady zní, takže moc se nám tady líbilo. My máme tady zastoupeny vlastně všechny věkové kategorie, až na ty nejstarší, který potom budeme mít ještě jednu speciální výstavu absolventů. A tady vlastně máme hlavně od těch mladších dětí, protože tematicky se nám to hodilo, že to je opravdu džungle, prales a do té botanické zahrady se to vyloženě hodí. A já nevím, kolik dětí se mohlo zúčastnit. My máme celkem ve škole kolem přes 200 žáků ve výtvarném oboru, tak si troufnu říct, že třeba 150 možná, že bych tady bude. Tak. A jinak, co se týče našich nebo těch prací, které jsou vystaveny, tak jsme převážně pracovali se zvířecími motivy, což je takové to nejoblíbenější téma, protože zvířátka máme všichni rádi a my se na nich vlastně učíme různé ty techniky, ať přes kresbu, po malbu a různé druhy. Jsou tady vlastně všechny ty techniky zastoupeny. Suchý pastel, Gioconda, malba temperovými barvami, akvarel, který je vlastně jedna z těch nejtěžších technik, tak ta je tady zastoupena i od těch mladších dětí a myslím si, že to zvládají úplně perfektně. My jsme tady dneska společně se základní uměleckou školou v Teplicích zahájili první výstavu, kde nám žáci výtvarného oboru představují v podstatě faunu a flóru, vlastně jak to vnímají tady u nás, protože to spojení je naprosto geniální a jednoznačné. Já jsem moc rád, že se nám podařilo s panem ředitelem základní umělecké školy dojednat spolupráci, protože si myslím, že botanická zahrada by právě měla sloužit také k propojování generací a tato výstava je právě toho důkazem. Čili my v letošním roce si připomínáme 20 let od založení novodobé instituce, pod kterou tedy spadá tato botanická zahrada, a tento typ akcí je jedna z novinek, kterou právě představujeme veřejnosti. Předpokládáme, že bychom tento prostor v budoucnu dlouhodobě nabídli právě základní umělecké škole pro konání výstav, ale třeba i pro koncerty hudebního oddělení, protože základní městská škola má opravdu spoustu aktivit a je bezva, když se to odprezentuje na spoustě místech v Teplicích. Jaký tady máš ty výtvor? Já mám včeličku, je to tam, ta včelička, jak jde vidět hlavička. A proč jsi si vybrala zrovna včeličku? Protože jsou roztomilý a hezký. A protože dělají med, protože dělají živiny, jakože třeba strom, tráva a ovoce. A protože... To milý. Mm-hmm. Tak jo, tak a ještě se zeptám, to je Ellen, takže jaký je tvůj obrázek? Můj obrázek je tamhle ten úplně skoro nahoře, aha, předposlední. Jo. A proč ty jsi si vybrala včelku? Já jsem si vybrala včelku, protože dělají med a jsou strašně roztomilí a navíc oni i pomáhají tomu světu. Takže jsem za to ráda a vybrala jsem si včeličku. Emilko, já se tě zeptám, který je tvůj obrázek? Tenhle. A co to znamená? Lenochod to je. A proč jsi si vybrala zrovna lenochoda? Protože jsme ho měli hlavně zadanýho a mně se prostě líbil. Já bych ho třeba doma, jo? Jo. Pro agenturu je Web Prezent Zavraný, Teplice.